Jo, kova. Tää. Vkledo, vkledo. Tak jo. Čau, jsem Patrik a vítám vás u novýho videa. Dneska to bylo po delší době opět klipy s 5M. Omlám se za tohle čekání, bohužel není teďka tolik čas na YouTube, ale denně streamu u mě na Twitchi. Zároveň ze streamu byly všechny tyhle klipy, co uvidíte v tomhle videu. Budu moc rád, že se někdo stavíte, Twitch TV Loma a Patrik Gaming, moc rád vás uvidím na streamu. A to asi úplně všechno. Užijte se videjko. Čau. Já jsem policajt, jo, drž piču. Cože? To je fajn, ty svině. Zítra teda v 6? Zítra v 6? Můžem. To mám čas, OK? Žádný rande nebude. No píže, astry, stefáma, to není možný, no prda. Ne, ještě jednou to řekni. Kondomy si můžeš koupit aj sám, k tomu nepotřebuješ. No to k tomu tě potřeboval. To máš pravdu. To máš velkou pravdu. A jakoby, já úplně jsem jako nepotřeboval jsem s tebou šukat, spíš jsem potřeboval jakože něco vyřešit, ale mám vzít jedny i tobě na Jessiku nebo? Jakože ale. Doleva. Rovně. Tak. Jak? Women. Přemrdo. Tak to je docela čumr. No to prostě malý, že jo. Uvidí, tak seš tupá pičo, ujde do prdela. Uvidí, pičo, hlavně, že máš foťák, ne? Vyvoď svoj neokondu na OnlyFansa. Echo. Že jsi nemohl tatkovi ani to trávy. Máš tam psa. Já. Mě tady zavíraj! Halo, který z nich má klíčes? Ty spratku! Počkej, se zvednu. Pojď! Halko! Malo a rozumně. Teď, kohote! Brzdím. Tak. Tak. Už to objednávám. Vklido. Jasně, píčo! Do prdele, prd jsem to dohubil, fakt sračka skurvená. Ne! Zase mě, kurva! Ty nebudeš mátit, kurník! No tak ty seš kokot. Čo máme, motherfucker? Prosím? Co jsi povedal? No, čo máme, motherfucker? To se tě naučil? Jak je místní pán? Prosím? Místní pán? Jo. Víš, co to znamená? Ne. Nepěkné slovíčko. Nemůžeš také používat. Ještě to, ještě neříkal. Fuck you, bitch! Nemůžeš počúvat z místných. Stoj. Tak, prohoďme. Dobře, nikdo nic nevidíte. Nikde tady dítě neří... Au! Ty svině! Ty mi budeš vražet do tety! Ty jedna stará páprla! Ty si ze mě děláš prdě! Ty jsi úplně tupá! No blondina, jau! Ty svině! No, to je bylo moje. Já jsem je koupil za 300 tisíc. No vidíš, já to prodal za 10. Taky, ne.
To je Business. Tak ty seš ale zmrt. Cože jsem, ty sráči malej? To jsi to fakt prodá? Zopakuj, co jsem, okamžitě. Tato. To jsi je š***. Ne, zařvi. Ne, to je zařvi. Nebudu. Zařvi. Kdo je zařvi? Kdo je zařvi? Kdo je kdo je zařvi? Kdo je zařvi? Ještě jednou. Kdo je zařvi? Zaj, kurva! Takhle mi musí to ne. Jako extra odlišný od tvojich jiných dní. Jako byl odlišný, ale... Chytnu ho za ten realizátor. Na buznu. Vince, Vince. No. No. Vince je papíček, si říkaj. Co je hustý, jeď. My se to ještě dám, ten hlas. Ty čuráku, pohl mi dekte se já. Pane, přijdu. Oh, ty kou. Jak se cítíte? Ty pečo. Upoceně ty kokot. To jo, co tvůj táta vlastně, jakože... No tak to se posral. Ty vole, André, ty... Díky. 293. Ja. Díky moc. Jeď. Můžete vystupat. Pičo, svině! S tým jugularom zastavíte? Tak, to téma je němčina. My vás naložíme do bizonu a dobereme vás hore. A ten jugular někde zaparkujete. Čekaj, já jsem už prešel, zatím se mu točí. Prosím, to je čapáka, prosím. Krifo, to je Robert! Hola! Ich bin Robert! Robert! Da? Robert! Ich heiße Robert! Da? Vůbec. Hele, já jsem neměl daleko od toho jako omrdat prcel Mexikánce teda. Oh, shit.